představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videjku se podíváme na, řekněme, nový tank, ke kterému se váže taková vtipná historka. Upřímně ani nejsem si úplně 100% jistý, jestli tady to video můžu dělat. Hnedka vysvětlím. Dneska se podíváme na stroj Alt Proto AMX 30, jakoby třetí iteraci AMX 30, teďka máme třícu na 8910, na tady tenhle ten stroj. Tady tenhle ten stroj byl líkovaný, že na ně budou bedničky už několik měsíců zpátky, byl teďka po třetí odložený, ale, a schválně se podívejte a budete ho tam mít taky. Včera někdo z Pinku objevil, že ten stroj se nachází tady v seznamu tanků z klasického Collect Demo, neboli seberte všechny kontejneru. Je tady a když se podíváme i sem do dropčenců, tak opravdu, když tady najdem Francouze, tak je tady Alt Proto netka tady pod burákem 0,03% dropčenc. To znamená, že tady ten stroj je oficiálně ve hře, ne? A já jsem teda jako dostal od VGčka, za což samozřejmě moc krát děkuju, novej press účet, kde tady ten stroj je a pravidla tohohle press účtu jsou jasný. Můžu dělat videa na tanky, který jsou ve hře, pouze který jsou ve hře. Ale Alt Proto je v těch bednách, tudíž doufám, padlo embargo na tady tenhle ten stroj a dneska se na něj podíváme. Je to teda osmičkový francouzský prémiový metko. Je to velmi zajímavý metko, když se podíváme na armor, tak zjistíme, že ten stroj reálně má celkem zajímavý unikátní armor. Nejslabší stránka toho tanku ze předu, tak je věž, tady kolem toho mantletu, nebo mantlety jako takový, tam je nějakých 150, jsou tam úhly ke dvoumstům, případně nějaký tady velký crazy úhly na kraji toho mantletu, ale ta vana je celkem weak spot. Ta věž je celkem weak spot kolem toho mantletu, takhle pod tím mantletem tady ty části, samozřejmě turret ring, tam je 80 mm, kopulka a tady tenhle ten pozorovací periskop. Jinak vrchní plát celkem pod pěkným úhlem, tady nějakých 170 až 230, 240, což jsou velmi pěkný čísla, tadyhle ty naúhlovan pláty jsou taky velmi příjemné, samozřejmě velmi slabá vana. Nicméně ten stroj má 10 stupňů deprese, a když se uklidíte takhle do haldownu, tak není vidět kopulka. Ten mantlet, případně tady ten plášť kolem toho mantletu je pořád probitelný, ale vrchní plát je de facto autobounce pro všechno, co potkáte, včetně devítek. To znamená, že tady tenhle ten stroj dokáže obouncovat občas nějaký rány, rozhodně jako na to nejde nějak spolíhat, ale je to takový příjemný bonus. Jako mimo toho předku, tak jste obrovská papírová krabice, na boku máte 50-60 mm, to znamená, spoustu tanků je schopný si poradit i hečkama. Co se týče nějaký výzbroje, tak máte 280 alfu, to dílo je velmi příjemný, já jsem s tím strojem už hrál, hrál jsem je hrozně příjemně, to dílo má dobrý aim time, dobrou přesnost, máte 10 stupňů deprese, nemáte moc DPMko, ale nepřišlo mi to jako velký problém skrze to, že máte tu velkou alfu 280, 350 Hčka, 10 stupňů deprese, jak už jsem řekl, co se pohyblivosti týče, tak 50 jsou maximálka, couváte 20, což je taky velmi příjemné, to jsou jako dobrý staty, tady tohleto. Co se nějakého způsobu equipu týče, tak mám tady nabiják, mám tady Eglod, mám tady Wertstab, kvůli gun handlingu, vylepšené moduly, lepší HPčka, optiku, akcelerátor a high-end consumably. Protože s adrenalinem je ten reload pod 7 sekund a cokoliv má reload pod kolem 5-6 sekund, tak se tam vyplatí tady ty high-end consumably za mě. Je to v podstatě irrelevantní, dá se tam eventuálně hodit cokoliv. Mám pro vás připraven dva replaye, na který se společně podíváme. Jsou to
celkem pěkný hry, myslím si, že celkem pěkná ukázka, demonstrace toho, že ten stroj není rozhodně vůbec špatný. Sám jsem zvědavý, jestli mi napíše někdo z Wargamingu tady na tohleto videjko, jakože co to má znamenat. Schválně, napište mi do komentáře, jestli si myslíte, jakože to je bug, že je ten tank v tady těch seberté všech kontejnerech, anebo že to je záměr, protože, a to je ještě jedna moje pracovní teorie, KPZ-50T, desítkový německý střední kolektor, takový ten zvláštní, tady toto, this one, tak byl taky úplně poprvý uvedený tak, že byl v těch mega kontejnerech. Takový ty jako další bedny, pravděpodobně víte, který bedny to jsou. A tam bylo KPZ to právě uvedený taky beze slova, prostě tam najednou bylo a šlo dropnout. Takže to je pravděpodobně s tím altprotem taky. S tím, že teda předpokládám, že na něj můžeme čekat někdy v budoucnu nějaký jako bedničky, že jo, klasický. S čarmama jako na každý nový prémiák. Tak jo, mám tady pro vás reddity dva replaye, jedny Majský ruiny, jeden Himmelsdorf. Myslím si, že ten Himmelsdorf je horší bitva, tak ji dáme jako první. Mám naprosto skvělý matchmakingu, je tam Chirrut, je tam Chimera, Eagle. Eagle je celkem problém, ta penetrace není úplně špatná, jak jsme viděli v garáži. Je to v podstatě velmi podobné dělo, jako má devítková AMX 30. To dělo je na svůj týr opravdu dobrý. Uvidíte v replay, to dělo trefuje, ten kruh není velký a ta deprese tomu strašně moc pomáhá. Pohyblivost, taky vidíte, 55 jsem se tady rozjel, na to, jaká to je obrovská velká krabice, tak je ta pohyblivost velmi příjemná, musím teda říct. A co se ammo setupu týče, máte 90 munice, to znamená, můžete si tam kouzlit de facto jak chcete, já tam mám 50, 30, 10. Ty hečka mají 350 offů, jsou celkem slušný, mám tady stroje, který budu schopný probít, horinu dozad, sučko, 34, možná toho Chariotiera určitě, případně Chiméru do zadku taky, takže hečka rozhodně nepodceňovat. A to platí nejen u tady toho stroje, hodně lidí hečka nepoužívá, nebo je nepoužívá tak často, jak by se dalo, ale hečka jsou velmi zajímavá munice, stejně tak jako zajímavá byla tady ta rána, full drive-by. Tady mě samozřejmě trošku podrželo RNG, za trest jsem dostal zpátky od toho TSka, takže nakonec se ten trade asi nevyplatil, protože já mám míň hápek a teď mám ještě míň hápek, takže se s tím ale nedá nic dělat, musím se s tím nějak poradit. Naše akce X tady se rozhodla pushovat enemy base s tím, že se strašně rozpadl, pravděpodobně nečekal, že tady bude to sučko a chimera, takže dostal nepříjemný soustřel. A já budu teďka tu akci používat jako meat shield, ta chimera vystřelila, a já jsem jí poslal jednu ránu. Všímejte si schválně toho kruhu, ten kruh se rychle stahuje a když stáhnete, tak je celkem dost přesný, což je právě na pěkný výkřičníček. Což je na osmičkový metko s takovou alfou hrozně příjemný a pokud budu moc, pokud nebude průser kvůli tady tomu videu, tak určitě dáme s altprotem nějaký streamet, protože za prvý je to nový tank, takže by vás to mohlo bavit zajímat a za druhý mě ten tank jako genuinely baví a to už de facto osmičky nehraju a tady ten stroj mě fakt jako zaujel. Takže dva killy, 1588 damage, zatím to je celkem špatná hra, ale je tady ještě spoustu HPček, je tady Chariotier full HP, je tady Horina full HP, tam spoustu enemy heaven, některý z nich taky byly full HP. Že ta Horina tady dostala krásný track, tady druhý track ode mě, 314, je velmi příjemný high roll, tady bohužel mi nevíde reload, abych tu Horinu zabil. Vidím tady turistu v té 34, jede po úpnu, bohužel špatná rána, on si jel do toho, do té díry a nauloval vrchní plat a já jsem to prostě špatně aimnul, takže tady neprobitá rána a tady ovšem vynahrazuju. 2 killy, 2300 damage, tady čekám, jestli ta Horina třeba vystřelí, nakonec ho dopla ta STA 1. S75, ta pene, je pravda, že zrovna to TSko nemá vůbec špatný armor, ale viděli jste, že tam byl trošku problém. Pokud jste v devítkách, v devítkovém matchmakingu proti devítkovým heavinám, tak ta pene dokáže být problém.
ale to i AMX 39 a tam může být v desítkách a taky se s tím dá hrát. Takže já jsem tu penetraci absolutně nevnímal jako nějaký problém. Podařilo se nám tady obehrát tu T34, je to aktuálně 3v2, zbýváme ještě proti tomu Tigrovi 2, no tomu TSku. Ten Tiger má 1200, já mám celkem slušný DPMko, mám podobnou alfu jako on, takže jsem si věřil na to, že ho tady nějakým způsobem vytradím. Takže vstupní rána, bohužel jsem jí takhle zpátky, nějak s tím jsem do toho šel, asi to šlo jako zahrát víc bezpečněji, ale fuck it. Rána na track, zapínám adrenalin a čekám, jestli ten Tiger, on dokonce takhle vystřelil špatně do vzduchu. Takže tady už mám úplně za free jednu ránu a i ten kill shot, protože ta IS-6 nabíjí. 4 killy, 3900 damage už na counteru, ještě mám nějaký HPčka, ještě se můžu nechat jednou trefit od toho TSka, to znamená úplně na safe si tady můžu dát jednu ránu. Schválně se můžu podívat, kam mě probil. Teďka ho zabiju, tu 7-5, jo, takže byla tam pene přímo do mandletu a pak tam byla pene, jo, teďka přišla, no prostě ta věž je fakt slabá, je to podobně jako u Chiméry, kdy věž je, dá se říct, weak spot, není to jako silná stránka. Na druhou stranu, pokud využíváte Haldown a jste v sedmičkách, tak ta věž dokáže celkem spolehlivě držet proti nějakým T43 a takový. Koukám, že jsem si ho spletl, ten Himmelsdorf byla lepší bitva, ale to nevadí, podíváme se na ty majské ruiny jako druhý, o nic nejde. 4400, 500 assist, 5k kombi, why? No, odválečník Mko Redly Walters, high caliber. Jelikož to je prémiák, tak vás asi budou zajímat i zárobky, takže skoro čtvrt mičudy s těma medailema. A celkem pěkná bitva, 1570 basic spoon na osmičku, není vůbec špatný. Majské ruiny. Opět, osmičkový matchmaking, já jsem s tím strojem odehrál včera jenom 10 bitev, byl jsem v nějakých devítkách, ale neměl jsem dobrou bitvu v devítkách a jelikož jsem tady videjko na ten stroj chtěl udělat co nejdřív, a.k.a. včera to bylo zítra, co se ten stroj objevil v bednách, takže dneska, takže nemám zatím žádný replaye jako low tier, ale to v zásadě zas tak nevadí, jelikož tady tím strojem bude ještě určitě nějaký další content, nějaký streamy. Tak tam případně můžete vidět, jak ten stroj konkuruje právě vyšším týrům. Majské ruiny, já jsem se najel tady do pozičky, objevil se tady turista ve VZ-ku, naštěstí mě bouncnul a já jsem tady vejstnul adrenalin, protože já fakt jsem si myslel, že stihnu nabít. Mohli jste se všimnout, že jsem tam měl ready hečko, ty hečka jsou, jak už jsme se přesvědčili, celkem příjemný, takže bohužel vejs adrenalinu takhle hnedka ze startu, což nemusí nutně vadit vzhledem k tomu, co je tady za tanky. Je tady Chieftain v Haldownu, teďka mě tady joluje Tiger, protože pravděpodobně jsem první alt proto, který kdy viděl. A já mám teďka čas si ten adrenalin cooldownut, protože teďka stejně se to musím přetřelovat, ten Chieftain má celkem dobrou pozici. Nějak mě to úplně hrozně nepálí. Tady byla vidět krásně přesnost toho děla, dvě rány do kopulky toho čífa celkem bez problému, tady špatná rána, tady jsem si to měl doměřit. To slítlo na upper plate Škodovky. Přece jen ta Škodovka má ten vrchní plat celkem silný. Opět penetrace do mantletu, to už je druhá penetrace do mantletu, takže opravdu dávejte si bacha na to, že ta věž je taková squishy, občas vás tam něco bouncne, kolikrát fakt ale stačí nabít goldy a najednou ten mantlet je v obrovský weak spot. Takže tady vidíte, že vigluju, což jsem si aspoň myslel, že by mohlo trošičku pomoct nějak efektivce toho armoru. Bohužel mi nevyšel reload na tu Škodovku, ten Tiger jede dolů, já jsem si řekl, že bych možná měl ufajtit tu Škodovku, protože přece cápek má DPMko, takže rána do vany, skoro 300 roll, ta alfa je hrozně příjemná, fakt. Osmičkový metka s alfou kolem 300, o 250, třeba i Prodigy to se zvýšenou alfou 240 je jako je to poznat, ale osmičkový metka s větší alfou jsou slast a vždycky jsem je měl rád. Mezi ní patří i Burák třeba. Právě díky tomu, že ty třeba sedmičky nemají tolik HPček a nemusíte se to tolik nadřít, abyste si nastříleli pěkný damage. Takže mě vyjelo tady Progetto, opět jsem tady udělal triček se zvednutím děla, zatočením věže.
Myslel jsem si, že to třeba nějak, kdyby do mě střílel, tak bouncnu, to se nestalo, on na mě místo toho velmi správně najel, dal mi prostě full clip za přesně 700, to je asi to nejlepší, co mohl udělat. Není, mohl se na mě vykašlat a mohl si farmit ty naše a mohl to přežít a mohl počkat na tým, ale neudělal to, takže skóre je teďka 4-2, teda, počkat, WTF, nic, beru zpět, skóre je teďka 2-1, teď jsem se nějak úplně zamotal do toho, a zbývám já s tou modelkou proti Chiefovi osmičkovýmu, který vidím, že jede nahoru, já se otáčím, pravděpodobně jsem ještě možná svítil od toho Projeta, i když už asi ne, ale bylo mi jasné, že píkne tady tenhle ten růžek, takže jsem si ho předmířil. On píkuje a bohužel teda mi tady posílá sneaky ránu do kopulky. Takže ten Chieftain tady celkem pěkně demonstroval, že ten stroj jde celkem pěkně probít, stačí jenom mířit a případně nabít golda. Ale taky tady to videjko zatím demonstruje, myslím si, že celkem pěkný síle toho stroje. Tady ještě stíhám tu ránu za full damage, kde to krásně vyšlo na 4000, k tomu nějaký 2 kily a bylo to teda zase M-ko. Ten stroj je takový jako, přijde mi, že ten tank nemá žádnou vysloveně špatnou vlastnost a ten jeho kit je taková kombinace dobrých vlastností, který dělají z metka dobrý metko. Máte dobrou pohyblivost, máte dobrý dělo, máte 10 stupňů deprese. Občas nějaký armor, nebo příležitostně ten armor něco bounce, je lepší říct. Takže za mě fakt dobrý tank a pravděpodobně, až bude nějakým způsobem třeba v bednách nebo něco, tak s ním určitě dáme nějaký content, nějaký streamy a je to po dlouhý době za mě dobrý osmičkový prémiový metko. Já bych vám řekl, ať mi do komentářů napíšete, co si myslíte o tomhle tom stroji, nicméně zatím ho... Ale víte, co mi můžete napsat? Můžete mi napsat, jestli někomu ten stroj padl z těch... Collegnem All kontejnerů. Protože je to celkem memík, že to tady je. Jestli to VGčku bylo schválně, tak zajímavý marketingový tah, ale napište mi schválně, jestli to někomu droplo. Tak jo, to je tohleto videjka všechno, doufám, že jste si tady odnesli něco novýho. Vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu, v popisu všechny potřebné odkazy, znáte ten drill, na všechno poklikejte, vidíme se u dalšího videjka nebo streamu, zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.